M-Kustu Jazz jsme si tady určitě už představovali, ale v tom provedení z VG10, tohle je damašková verze, 33 vrstvá s jádrem z VG10. Proč zvolila tahle japonská firma zrovna jazz a tu notičku, nevím. Každopádně na to určitě nějakou legendu mají, já jsem ji nedohledal. Krásný to zakončení, zajímavý. To je neobvyklý i u jiných značek, než je M-Kusta. Lehoučký chod. A je to takový gentlemanský nožík. Ono to je docela dobře vidět na tom Linerlocku. Ten je takový decentní. Krásný model z japonského Solingenu, města Seki.